nějaká menší party. No Adam je jenom teďka smutný. Má si ponorkovou nemoc. Adam. Adam Ancelota je pěkně nasraný. A čím to? Asi má roupy. Už je tady dlouho. Jak jsme tady dlouho
se ty vztahy jako hodně, jako na chvíli určitě mění, no. Jo, určitě se jde nejvíc. Ježišmarja, jako to já zase nemám, jako že by... Ale tak. Jako říkám, že to je spíš to mojí jako blbou náladou, že prostě když mám blbou náladu, tak mě dokáže nasrat dokoliv s čímkoliv. Určitě ještě půjdeme vlastně do obchodu, nemáme vůbec nic, musíme zehnat grill. Jsme ještě v tom grill. Musíme zehnat grill. A kde je grill? A pozor, grill je úplně někde jinde, určitě ne tady. Na druhém baraku by měl být, podle mě. Skričme na druhý barak, vyzvedeme tam ne, a vyzvedeme pozor nějaké kuky, vidíme kdo půjde nebo nepůjde. Ale jako to na té náladě nepřidá, ještě jako to datum toho odezvu, když nám bylo před dvouma měsícima říkáme 27. letíte domů a najednou... Já ti dám všech, jste měli původní letenky do 21. 3. A tady nejste jinak volný letenky, však nelíbí se ti na srdce. Už ne. Už ne. Jo, sere mě to tady. Ne. A to bude v pohodě. To, že jsem se dozvěděl, že odlítám o 10 dní díl, než na datu, který jsem se těšil. Jako to bych řekl, že asi ta věc, co mi dneska úplně totálně posrala náladu. Grill, jídlo a máme to. Pití samozřejmě. Pití. No, pivo a tak. Myslím, že to vyjde. Můžeš nám pomoct s nákupováním, nevím, ale když to neukážeš mi matce, tak můžeš stačit. Tak jo, pak jdem. Party. Tebe! Ale... Yes.
objeví, že svatý vyní, pojď s námi. Dobré, tak to je další, kdy jde s náma. Už máme dva. Měl, už máme dva. A budete mít nějakou muziku, že chudoký? Vy si s tím grillem ukradnem a jim krávěr za grc. Hej, tak já vás ukladím na ten grill.
Jack Q. A hlavní věc je, že Jack tu není. Jack šel pro bombu. A má rozbušku. A za to, že vás řídím na tu super barbecue. A já by je podnesete. No já už jsem byl pro tu bombu a žádná tam není. Budeme muset vystačit s tou prázdnou. No. No tam je, ale strašně vysoká a na ní nedošla. Tak tam dáme si... A dáme nejvyšší od nás. A dáme nejvyšší. Tak jdu pro tu bombu. Která... Jsem slyšel, že je někde zpívána. Ale...
a Dáriovi dáme nějaký trest. Já by jedno, co mu dáte, však já se s ním ani bavit nechci. Za 3 kapky na tričku mi zjebe celé tričko. Jako, že... A ještě se cítí ublížený on, a pojmenujem tuto scénu za 3 kapky celé tričko. Není to prdá. Není to celé prdá. To tričko padl, no, to tričko mám fakt rád. Kde? U nás doma dneska.
chtějí dneska? Ne, dnes. Tak 4. Kdyby jsi chtěl, tak můžeš tak donést jídlo. Tak ale nabít tady, jo. Můžeš donést jídlo a pít, ale ty to nemusíš. Na čtvrtou? Je starý využívat. Ale však si můžeš užívat až s námi. Takže jsme. Ej, Roši, běžte do prdele. No, já tady mám už dobrou jmenou. Prostě. No. Tak čiště. Thank you.